A velice zajímavý vůz Renault Jet Altair. Teď něm tedy startují do 15. Star Historic Jakub Nedval a Miroslav Prčík. Auto mají hodně nízké. Doufejme, že zvládnou úskalý tratě i úskalý startovní rampy. Se tam drhne jenom o tu ližinu, takže by to mělo být všechno v pořádku. Abychom se nezasekli o výško. Tak uvidíme, jak se s tím tato posádka poradí. Vycouvá. Nevadí. Je to i řešení. Tam to mě nám vlastně dá oběd. Je připravena další posádka z Audi Coupe Quattro, konkrétně z... Tak, odloží Mánko. Nejste to na vězu pneumatiky, ale to nějak... Thank you.
uzavírá celé to startovní pole Star Historic. Jak říkáme, oni to rozhodli jenom v rámci Super Rally. Druhá etapa, ale aspoň tu druhou etapu ten minulník dokázal projet kompletně a bylo to skvělé a jsme do toho rádi a budeme se těšit, že ta premiéra letošní se příští rok třeba odrazí v tom, že kluci projedou celou trať, hlavně to auto. Starý historik, který 15. ročník, moc děkuji všem účastníkům, já věřím, že se vám to líbilo stejně jako nás, ta historická auta jsou tím velkou rozdobou, ale teď už se pomalu...